Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem s Let's Play Terraria. Pojďme se pustit do toho. To je sliska s králičí hlavou na sobě, tak to jsem ještě neviděl. Cože? Pojďme ji zabít, no výborně. Tak, máme stále svůj skvělý meč, který jsme našli. Je to Godly Ice Blade, to byl úplně nečekaný nález, to se nám povedlo minule. A no, stále i po nějakých, kolika, toto je čtvrtá epizoda, stále nemáme postel, takže si nemůžeme nahodit spawn point, což ne, že by tak extrémně vadilo, vzhledem k tomu, že se objevíme těsně vedle baráku, ale tak bylo by to dobré mít hezkou postel tady. Navíc bych se potřeboval už pořádně tak nějak vyzbrojit a udělat si hezkou zbroj železnou. Zatím máme jenom helmu, což je tak trochu málo, ale tak dobře, když padnu na hlavu, tak se mi nic nestane. Takže to je v pořádku. Ano, chtěl jsem si ještě udělat tady menší sklep s truhličkami. To se zatím nestalo, proto všechny tyhle přebytečné věci vložím sem. Tak, tenhle ten meč nepotřebuji, už vůbec nepotřebuji tento meč, ani tuhle sekeru. Tohle potřebuji, ice block, ne, děkuji. To jsem ještě nezjistil, k čemu slouží ten brisk aglet. A to se musím podívat. Tak, a zbytek si necháme a ještě bych si teda vytvořil pár plošin, než vyrazím. Ty samozřejmě můžu vytvářet za pochodu, ale tak proč se ne připravit dopředu. Máme deštníček, takže můžeme hezky padat dolů, což je naprosto zbytečné. Tak pojďme se podívat na mapu, jak to tady máme prozkoumané. No, poměrně slušně. Až na to, že tady nacházíme hodně oblastí s vodou, zkusíme se dostat trochu tady hlouběji, zabijeme nějaké tyhle slisky. Tak. Musíme se pořádně vyzbrojit. Kudy teď? Skrz vodu se mi nechce. Protože bychom se také mohli hezky rychle a snadno utopit. A tady jsme narazili na nějakou jeskyni. Tady si to hezky osvětlíme. Tak. A heleme se. Co pak jsme to zde objevili? To bude asi měď, ne? Asi, ale určitě to je měď. Tak si to natěžíme. Měď je fa. Jo, to je poměrně malá jeskynka, tak to nám nějak neublíží. A myslím, že jsme našli drahý kov. Co to je? Rubín. Pojďme dál, pojďme hlouběji. Dole vidím, že se něco hejbe. Tam jsou, to budou netopíři. Co pak to máme? Nemrtvý viking. A srdce jsme našli, no tak to potřebujeme, to je krásné. Vezmeme to tudy bokem, abychom nespadli přímo tady do náruče tohle nemrtvého vikinga, i když si nejsem zcela jistý, zdali vikingové nosili takovéhle prýma čapičky. Ten spíš utekl tamhle sněhurce. A ještě si tady vezmu tenhle ametist. Tak, máš to.
Máš to, Vikingu, a osvětlíme si to, tak rychle si vezmeme krystal. Aha, už máme 140 života, to je skvělé, to je skvělé, to je skvělé, hezky to jde. Tak a zkusíme se prokopat tudy, protože to vypadá nadějně a pokud nebude, a výborně, nějaké pavučiny, ty se vždycky hodí, zvlášť když chceme dělat postel, jak to zde vypadá. Pojď ke mně, nejdeš ke mně. Pojď. Zemři, ty jo, netrefím se. No jasně, tak, máš to. Máš, co jsi chtěl. Tak. Tak tohle je pořádná jeskyně. Zkusíme tam hodit louč a podívat se, co nás čeká dole. Aha. To je zajímavé. Vezmeme to ale bokem. Protože tyhle pády do neznáma nám, jak víme, příliš nejdou. Co? A když tak si tam postavíme nějakou zeď, po které budeme moci vyšplat nahoru. Co pak je tohle? O, safíry. Safíry, všude se to třpití, safíry. Drahokamy, kam se podíváš, topaz. A led? No, tak už není. To už samozřejmě není drahý kov. To je led, bacha, to klouže, ne, tam nechceme jít. A postavíme si tam hezkou cestičku z hlíny. Netopejr. Nám neublíží. Tak. Pozor na tohle. To do toho. Hops. Hezky to probouráme, protože my si tady postavíme ze sněhu takovou rampu. Takhle. Ty zvuky, které vydávají místní zombie, se mi příliš nelíbí. Asi je budeme chtít odstranit, ale co to vidím nahoře? Nahoře vidím nějakou zmrzlou. Au. To byl. Ano, to byl tamhle ten slush blok. Ten let je opravdu nepříjemný, jak to klouže. Huhu. Tak, zabijem tady netopejra. Tak, Jo, tak tohle je slušný pád dolů. To bychom nechtěli absolvovat. To opravdu bychom nechtěli. A koukám, že netopíři si na nás tady troufají. Trošku si to tady teda zastavíme, protože znám se, jak bych tam spadl. Tady natěžíme nějaké ty pavučiny. To se na mě spadl slash blok. No, naštěstí to zachytla moje louče. Kudy tudy? Pojďme tudy. Tudy. Tak, to bychom měli. Pojďme to vzít bokem, protože dolů je to poměrně hluboké a tam bychom nechtěli dopadnout. To je nějaký tady jeskyní komplex. A nemáme příliš života, tak se trochu vyléčíme. Na to je třeba si dávat pozor. Nahoře jsou nějaké smaragdy. Je
Emeralds. Aha, to asi nevytěžím. Takovýmto stylem. Tak. Pojďme dál. Tady je nějaká ovečka, nebo co to je. A pěkná spousta netopejrů. Tady máte můj skvělý meč. Na ten si nepřijdete. Zde postaví další jakou cestičku. A tady to pěkně teče. Tady dáme. Hopla, rozbijeme led, abychom si tady postavili něco normálního. Tak, natěžíme pavučiny. Tak. Osvětlíme, že by to byl tamhle safír. Ne. To byl jenom obyčejný led. Co je tohle za kytku? Lime kelp. Nevím, neznám. A máme tady dalšího vikinga. Ten si na nás nepřijde. Takže nepřišel a tady můžeme natěžit trochu té mědi. No, nemám příliš štěstí na železo tentokrát. A to bych nějaké opravdu potřeboval. A koukám, že dole máme další dráhu kamy. Zkusíme to tady. To je nová sliska. Spiked ice slime. To se stane slizce, když tráví příliš dlouhou dobu v ledničce. A nějaký brouk. Co to je? Cayenne beetle. Že bychom to zkusili zabít všechno. A pojďme na to. Povedlo se to. Bez nějakých výrazných ztrát na životě. Co pak jsme to nalezli? Cayenne husk. Jo, tak to se používá na vytváření nějakých barviv. Ohoho. Tak to je skvělé. Co pak? Kopr. To máme měď. Co bych si chtěl ještě vytvořit, tak je hák, abych se mohl trošku elegantněji dostávat z podobných nepříjemných situací. Tak, protože většině stavit nějaké podobné útvary a šplhat po nich po rampách a nahoru je opravdu jednoduché a to zbytečně složité. Koukám, že jsme nalezli slušnou dávku železa, což je skvělé. To se nepovedlo. Teď na nás útočí všechno z okolí, dokonce stříbro tamhle. To začíná být nebezpečné a
taky, že je nebezpečné. Ha, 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 ha. No, alespoň jsme našli hvězdu a mám taky pocit, že tady máme dýni, 5 dýní, no výborně, z dýní si aspoň budeme moci něco vytvořit. To je králíček, ale vypadá to jako sliska, no tak, oh, tady je dýní, ale víc. No to je skvělé, máme dýně, kde máme dýni? Tady. Zavří dveře, blíží se zombí. Dýně vložíme. Hvězdu, máme hvězdu někde už? Nemáme. Naše první zvláštní. Řekl bych, že už jsem nějakou našel, ale evidentně asi ne. Vidíte, já měl bombu, měl jsem tam hodit bombu. To je škoda. Máme nějaké, tady máme ještě nějaké poučiny, tak to pak všechno zpracujeme, to není problém. A zbytek si asi necháme. Budeme zabít tady tu otravnou zombí. Tak. A půjdeme rychle dolů, protože mám takový pocit, že mi tam vypadl celý zlaťák. No, opravdu tam nechci nechávat. Tady je měď. To pak vytěžíme, pojďme si pro naše peníze, protože by nám je mohli ukradnout. Doufám, že jdu správně. Ano, já jsem tady zapomněl postavit. Jo, já mám vlastně tenhle systém, že můžu takhle hezky slajdovat po stěnách. Což je skvělé. Což se hodí. Zemři. A tady je stříbro, toho jsem si předtím nevšiml. Jak to, že jsem si toho nevšiml? Pojďme zkusit, jednak si tady dám ještě... Zkusit udělat jednu krásnou věc, a to boom. To se nepovedlo. Pojď. Škoda. Zlato! Tam je zlato! No, to byl skoro přesný zásah. Nic, musíme ho zabít po staru. Tak, to se povedlo. Rychle zlato. Zlato, zlatou minci vzít. Au, ještě se tady zabiju o pitomé slash bloky. Tak, pojďme to osvětlit, tak, a pojďme natěžit všechno zlato, které najdeme. Máme zlato. Je skvělé teď jenom se neutopit. Z toho nadšení se nadechnout pro jistotu. Už nic není. A... Výborně. Tak, pojďme to zastavit, ať do té díry zbytečně třeba nespadneme. Tak, jo. A jsou ještě nějaké bloky, které jsme
těmi výbuchy vytvořili. To je skvělé, to je skvělé. Tam se podíváme někdy příště. Tak. Tak nahoru to nepůjde. Tímhle stylem. A půjde to jiným stylem. Půjde to, že si postavíme koule cestičku. Tak, ale hlavně to půjde sem. Protože si tady natěžíme železo. A myslím, že to bude dostatek železa. Na nějakou hezkou zbroj, ať už kalhoty, případně i nějaké brnění, nějaký kyrys. Tak, trošku to tady osvětlíme, ať vidíme, kolik toho tady vlastně je. Ať se takhle přiblížit trochu. Víc tam nenajdeme, to je škoda. A tady mám taky pocit ještě nějaké stříbro. Pojďme se na ní podívat rychle. Ups. Ups, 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 uhuhu, teda tohle to je pěkná oblast, tady je stříbro, železo, zlato, už chybí jenom drahé kameny. Tak. Uhu, jako bych to přivolal, to je krásné, topaz. Železo a stříbro. No tak to je výborné. Teď jsem si tady zkazil louči. To nevadí. Já mám malý dosah krumpáče. Chtělo by to nějaký nový. Nějaký lepší. Třeba zlatý nebo stříbrný. Netopejři. Jen si tam buďte. Protože mě to vůbec nevadí, že si tam takhle hezky lebedíte. A pojďme se podívat ještě na chvíli dolů, ale myslím, že pro dnešek toho těžení bylo až. A tady toho už příliš asi nenalezneme. Ještě hlouběji. Zombie. Ne, děkuji. Na mě si nepřijdete. A nebo přijdete. Záleží na tom, kdo jste. Tu máš bombu. Tak, říkám, na mě si nepřijdete, tuhle vodu tady zastavíme, protože mě to opravdu vadí. Potím je stříbro, pojďme se podívat dál, co tu máme. Paučiny, spoustu paučin. Piraňa. Mám takový pocit, že z nich něco zajímavého padá. Ale nejsem si úplně jistý, co to je. Uvidíme. A zlato, další zlato. No tak to je skvělé. Došly nám louče a ještě ke všemu na nás útočí ze všech stran. Teď jsme zamrzli na chvilku. Ještě zabijeme tady toho vikinga. Pojď, zemři ty. Nemrtvá špíno. A tuhle ovci, nebo co to je? Snowflings. Ať už je to cokoliv. Tak, všichni jste mrtví.
Ještě půjdu nahoru se podívat. Nemám louče, musíme rychle vyrobit nějaké. Další viking. Oh, další viking. Tady je to nebezpečná oblast. Potřebujeme se zřejmě rychle evakuovat a dostat se rychle pryč. Protože tohle si přežijeme. Pozor. Vyléčíme se rychle. Další viking, tady je to opravdu nebezpečné. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, ale začalo tady být krapet horké, budu se muset rychle evakuovat, takže ještě jednou díky za to, že jste sledovali moje video a já se s vámi uvidím příště. Čau.